V současné době vrcholí sběr šišek a osiva. Nejvhodnější čas je totiž od listopadu do března. U obzvláště kvalitních porostů stoupají sběrači do korun stromů právě tak, jako pan Martin Foltánek. Používáme vezeškrnou metodu samozřejmě, takže nedochází ke zdaní stromů, stupačky jsou zavadnuté, leze se buď to tady tou hrolezeckou technikou, že nahodí lano, leze po lanu, anebo používají nožní úvazky, to znamená na každou nohu má úvazek, který si přehazuje. Letošní rok Lesy České republiky musí v co nejkratší době znovu osázet plochy zdevastované kůrovcem. Ačkoliv pan Foltánek sbírá šišky smrkové, prioritou pro Lesy České republiky je sázet les druhově mnohem pestřejší. Smíšený les totiž bude mnohem lépe odolávat změnám klimatu i škůdcům. Bude to les pro příští generace, který dokáže i lépe uchovávat vodu v krajině.